Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Hraju postavu, která nemá jméno, říká se jí Stavby vedoucího, protože to je povolání jejího manžela. Manžel je ve Zlíně, já mu to závidím. Ona by ráda vejš, ideálně továrníková, ale zůstala u té Stavby vedoucího. Od vás nikdo nic nečeká. A je to pěkná čůzička. Všechno ostatní je blábol. Já jsem ve filmu Bratři hrála Zdenu Mašinovou mladší. Moje malá sestřička měla mít rande. Když jsme natáčeli ty scény ve vězení, tak to byly nejvíc nepříjemné scény, co jsem asi kdy zažila, ale zároveň jako nejvíc zažitý, protože to bylo tak dobře udělané, že jsem opravdu jako si myslela, že tam jsem. Nic jsme neudělali. Hraju matku, které život hodně věcí nedal, ale dal jí syna, se kterým měla moc krásný vztah. Já si myslím, že nás teď potřebuje všechny. Nemůžu říct, že bych s ní ve všem souhlasila. Já svoji snachu opravdu moc ráda nemám. Ale ve všem jsem jí chápala. Přišla jsem se omluvit. Já jsem hrála Luci Absolonovou. Máš zase větší ty prsa. Sestru hlavní postavy akrobatický skokanky do vody, která je inspirovaná reálnou osobou. Pojedu na mistrovství Evropy. Lucka je taky vrcholová sportovkyně a trošku žije v jejím stínu. Do první. Měla jsem trošku závrat. Vůbec se nesoustředíš. Aneta je hodně citlivá holka, která žije vlastně docela normálním životem, dokud se jim vlastně do bytu nenastěhuje její tchyně. Ježiš, pardon. Ahoj. Ona se vlastně snaží najít nějaký východisko, co s tou situací udělat. Ale mám i kabát. Ale je to hodně náročný. Tohle už prostě není udržitelný. Český lev 9. března na ČT1.